Dobrý den. Víte, že kupující vašeho bytu, domu nebo pozemku má zákonnou ochranou lhůtu 5 let na možné skryté vady, na reklamaci či nárok na finanční náhradu vzniklé škody? Mí klienti, když mě požádají, abych prodal jejich nemovitost, tak u prodeje domu nebo chaty provádím tzv. Prověření nemovitosti, zprávu o technickém stavu nemovitosti. Mám spolupracujícího stavebního technika, který projde celou nemovitost, chatu nebo dům, najde veškeré viditelné vady, možné skryté vady, sepíše písemnou zprávu a tuto zprávu posíláme všem zájemcům ještě před prohlídkou té dotyčné chaty nebo domu, aby věděli, do čeho jdou. A tím chráním své klienty. Pokud teda i vy chcete prodat v klidu a v jistotě, zavolejte mi a domluvíme se. Přeji vám krásný den. Na shledanou.